klikat si. Ano. To si mám mačkat sama, jo? Chcete klikat? No, možná jo, prosím. Jo? Já tak, no. A jenom možná něco řeknu k Olze, vlastně moc toho není. Já jsem zaznamenal... Ne, to jako není důvod tleskat, to je pravda, ale já jsem zaznamenal Olgu díky těm Ježíškovým noučatům. Je to ten správný projekt. Ano, ano. A potom vlastně jsem poprosil ženu, ať mi pošle něco o tobě, o vás. Můžeme si tykat? No jasně, jsem Olča, ahoj, čau. Čau, Tomáš. Ahoj. A přišlo mi jako, že v podstatě takový jakoby popis dost tragický. No ale jako jo, sama, bez chlapa, v starosti, něco úplně vlastně v čudu. Já jsem říkal, tyjo, ideální speaker na Fuck Up Night. Měl jsem velkou radost z toho profilu plného neštěstí a prostě nezdaru a tak, ale byl tam ten pozitivní konec, to samozřejmě vždycky ano, nutný tam dát něco pozitivního, že vlastně i tak pořád jako jedeš dál a věnuješ se projektům, který na rozdíl od těch našich tady přízemních, jako mají to, ten přesah. Takže já jsem hrozně rád a já ti teďka pustím časomíru, ale teďka budeš rozpolcená dívat se tam a zpátky. Já doporučuji dívat se. Já se na to radši nebudu koukat. Dívat se tam na ně, tamhle. Já se protože, sundám brýle, protože když vás neuvidím, tak to bude lepší. A 10 minut je tvých. Dobře. Olga Štrýberová, jsem já. Už to začne. Vždycky jenom mrkněte. Jo, mrknu. Tak to jsem já a moje dcera ve chvíli, kdy nám řekl její otec, máš 14 dní na to, aby si odešla. Problém byl možná v tom, že... To vidět tam. Aha, a co jako? Že to je vidět tam a že... Že se mám dívat... A tak to já se musím říct ty brýle zase. A, no a to byl... On měl trošičku problém s pitím, když byl, tak byl takovej sebevědomý, agresivní ve slově i fyzicky. A... Měla jsem furt takový pocit, jako že nic nedokážu, protože mi to bylo podstatně často říkáno. No tak jsme si našli ten podnájem a šli. Jeli jsme na dovolenou, což byla docela odvaha s dítětem, který mu je rok, skoro neumí chodit, takže vízt jako jeho v kočárku, pleny v kufru a jet do Řecka, ale mě to hrozně pomohlo, protože jsem potřebovala vypnout a říct si, co dál, což asi po těch letech bylo potřeba. A tohle byl první fuck up docela povedený, protože jsme s kamarádkou vydávali na autobusové zastávce, respektive na autobusáku Pavla. Seděl tam 5 let a my jsme měli pocit, že ho prostě musíme zachránit. Takže jsme mu našli doktora, našli jsme mu azyl, to je vlastně v azylu, kdy se nám ho tam podařilo dovést a přesvědčit toho, že prostě jinak to nejde, než že musí mít střechu nad hlavou. Měli jsme strašlivánskou radost, on měl taky radost, opravdu několik měsíců to tak fungovalo, jezdili jsme na výlety, měli jsme společní kamarády a vypadalo to, že Pavel se vrátí do normálního života. Dělali jsme vlastně i o Vánocích sbírku, takže lidi nosili jídlo v oblečení pro ostatní bezdomovce a vypadalo to nadějně, no ale dopadlo to tak, že Pavel prostě, když už jsme našli ubytování v domově důchodců, tak řekl, že chce zpátky na ulici, sociální pracovník řekl, tak to prostě bývá, já jsem vám to nechtěl kazit, ale tak to vždycky dopadne, takže to byl první fuck up a v tom se konat dobro, takže to se nepovedlo. Pak přišla láska ve městě, protože moje dcera všude viděla srdíčka, v oblacích, v kaluži, v polévce, byť Tome, máte pěkné trenky. Mám trenýrky, si ano. Tak jsem si říkala společně s tou holkou, s Laurou, že by bylo hezký to dát nějak dokupy. Když jsme měli 800 srdíček, protože jsme založili Facebook Láska ve městě, tak jsme nechali tisknout látku. Z té látky ší věci lidi, kteří nemají peníze, takže maminky, samoživitelky, seniori, kteří nemají vlastně obrací každou korunu, protože jim nezbývá z důchodu. Třetina z výtěžku, jsou to trenky, jsou to polštáře, jsou to tašky, třetina jde na materiál, třetina jde těm, co šijí, takže těm, kteří mají málo peněz, a třetina na pořízení postelí pro domácí hospic, na podporu těch, kteří chtějí umírat s rodinou a ne v nemocnici. Teď, když to cvakne, tak tam budou vlastně ty prezentace, máme různý modní přehlídky a moc hezky to funguje, mám z toho velikou radost. Přidal se pan Frolík, který vyrábí ty postele. Různé organizace pomáhají, aby se ty postele do těch hospiců dostávaly. Co
co to je, já tam nevidím. Jo, to je jenom takový, že jsem si prostě řekla, že nesmím zastavit, i když občas mám pocit, že si toho nakládám příliš mnoho, tak to, že nezastavuju, mě pomáhá v tom, že nemám čas přemýšlet. To asi známe všichni. Když zastavíme, tak moc přemýšlíme. A jednou jsem si stoupla na tu značku a přišlo mi to takový symbolický a měla jsem málo fotek, tak jsem to tam dala. Aby toho nebylo málo, tak jsem začala ještě psát. A i když to původně začalo jako nevinný povídky, tak kde byl vlastně zmiňovaný i ten příběh, tak se to zvrhlo vlastně v takový porno, protože můj nakladatel pořád říkal, je to dobrý, je to vtipný, ale přitlač, přitlač, přitlač. Takže z toho prostě fakt vzniklo něco, co jsem původně nechtěla. O čem svědčí i ten název. První díl se jmenuje Necudná a druhý díl je Neškudná. Co bude potom následovat, už nevím. A tohle to byla jednou moje profilová fotka. A protože pracuji ve veřejnoprávním médiu, tak mě kvůli tomu malem vyhodili. Nicméně začali objíždět všechny ty kraje, kde máme, není tady nikdo z rozhlasu, pro jistotu, abych zítra měla kam se vrátit. Jo. Tak oni objížděli, udělali speciální školení, co se na Facebook nesmí dávat, což mi zvedlo prodej. To bylo skvělý. Takže fuck up, který se otočil v to, že konečně byl z toho nějaký zisk. A pak přišlo to vlastně zásadní, o čem jsme mluvili, a to jsou Ježíškova vnoučata. Když jsem natáčela v domově pro seniory a ptala jsem se, jestli se stává, že by staří lidé dostávali dárky, tak se pan ředitel zasmál a řekl, že nejsme v dětském domově. Tak jsem si říkala, že je čas to změnit, protože staří lidé jsou v podstatě taky děti, potřebují to samé, co děti, poslouchat, podržet, nasměrovat a mít pozornost. Tak jsme udělali Ježíškova vnoučata, což je Facebook. Požádala jsem domovy, aby napsali seznam přání s babičkama a s dědečkama. Oni to udělali a já jsem to na ten Facebook dala. A klepala jsem se strachy, co se bude dít, když si to nikdo nezarezervuje, protože to budu muset všechno koupit já, protože nemůžu zklamat. Ale ono to bylo skvělý. Za 2 hodiny byl první seznam pryč, další seznam za hodinu, třetí za 5 minut a pak se to otočilo a lidi se ptali, kde jsou další přání. A dopadlo to tak dobře. Tohle to je předávání dárku, že ten první loňský rok jsme měli 600 splněných přání, což je fantastický. 600 lidí, kteří přestali věřit na Vánoce, protože se na ně rodina, jsme v kostele, vykašlala a už za nimi nechodí, tak oni ty Vánoce zase znova mají. A protože to dopadlo ještě líp, tak jo, no, to jsou ty emoce, kdy si ten pán rozdělá košili, kterou dáváme dědovi a máme pocit, že to je málo a pro něj to byla košile a zájem po spoustě let, takže to předávání bylo asi úplně emotivnější. A jo, to je z Denda. Ten chtěl do zoologický po 40 letech a pořád říkal jenom Ježíš, Ježíš, Ježíš. A já jsem nevěděla, co to znamená. A prý to je vrchol radosti, tak pak jsem to zjistila, tak jsem měla strašnou radost. A potom tam byla, můžete to mě, můžete. Jo, to je Lída. Lída si přála jízdu na Harley, takže přijela kolona z Prahy a celý den strávili na motorce. To bylo fantastický. A teďka to řekne. A to je ten důchodák, jo. Takhle vylezli všichni a koukali na Lídu, jak odjíždí a doufali, že se jim zase vrátí. To bylo fantastický. To je v Polní. A můžeme. No, Kájo. Ne, jako je skvělý, že tam je Jirka Rokoský, to je můj anděl a on... A on řekl nějak do světa, že Ježíškova vnoučata jsou. A všimla si toho nadace Karla Janečka, ocenila ten projekt a spustilo to lavinu. Děkuju, děkuju. A spustilo to lavinu, protože vlastně se o to začala zajímat média, takže Forbes, to je super, šel. A respekt, prostě najednou se přidávali další lidi, protože věřili tomu, že to funguje. Jako já jsem to věděla, že jo, ale potřebovala jsem, aby to věděli i ostatní. A takže ano. A teď to dospělo do té fáze, že Ježíškova vnoučata převzal Český rozhlas, což jsem šťastná, protože vím, že to má celoplošní pokrytí. A dneska, 13.11. ve 13 hodin a 11 minut, jsme vyvěsili 2200 přání a normálně za hodinu byla půlka pryč, protože ty lidi si je zarezervovali. A teď, když jsem odcházela z práce, tak bylo 70% splněných přání. Takže já už teď vím, že nějakých 1800 babiček a dědů, kteří už nevěřili, že o ně někdo stojí, už zase věří. A skvělý na tom je to, že ty lidi, jak jsou skromní a vděční, tak oni chtějí kontakt na toho člověka, kdo jim to poslal. A vznikají skuteční vnoučata. Není to jako hurá akce, pojďme na to jednou za rok, ale oni si dopisují, oni se navštěvují, ten člověk už
to nemá tak, že sakra zítra je zase nový ráno, ale jo, zítra je zase nový ráno a třeba mi přijde ten pohled a třeba pojedeme na výlet. A to mě strašně moc těší. Takže děkuji Českému rozhlasu, že mi věřil po tom, co mě chtěl vyhodit. To je skvělý. A... No a to jsme my dvě. To je ta moje holčička, který bude za pár dní 8 let. A já si pořád říkám, že jako je hezký vychovávat děti tím, že jim říkáme, co by měli dělat a co ne. Stejně nás neposlouchají. Ale ve chvíli, kdy ona to se mnou všechno prožívá a jde tou cestou, tak jí to přijde prostě normální. Že pomáhat se ne musí, ale má, že prostě to tak je. A že být laskavej a rozdávat úsměv je prostě taky normální. A že většinou ti, co křičí o pomoc nejtišeji, což u takových holek bejvá, tak potřebují větší pomoc než ti, co křičí z plných plic. A věřím, že z ní vyroste hodná holka, která si najde fajn kluka. Tak, už může jít čůrat. Tak rychle dotazy dáme, to ještě vydržíš. Jo. Tak rychle, buďte laskaví a nemějte nějaké táhlé dotazy, spíš takové krátké stakato dotazů dáme. Takže, jdeme na to, tady vidím. Stává se vám, že dostáváte laskavost vy od někoho? No, ono v podstatě většinou těm lidem nic jiného nezbývá, protože Tomáš, jak mě hezky nazval, kde seš, Tome? Když jsem přišla na dace Karla Janečka, tak se tak na mě díval dlouho, jsem tak jako praštěná a říkám, proč se na mě tak koukáte? A on říká, že jste taková autentická. A... Takže já vlastně, jak jsem taková bezprostřední, tak ty lidi buď utečou nebo jedou na stejné vlně, takže asi jo. Tak ono se to říká, jako, že když člověk se na někoho usmívá, já to i zkouším, že třeba někdo jde po ulici a já se na něj blbě tlemím, anebo se, ono to někdy vyprávě zývavě, jako, že to je ironie, ale anebo mu koukám do očí a zkoušíme to, někdy se i otočíme, kdo tu hru díl vydrží. A jen tak se prostě usmívám, i když mě proto Bůh moc nevybavil, ale je to jako, funguje to. Úsměv se prostě vrací, to je takový zrcadlo, takže asi jo. To bylo to desatero na začátku, tam byl úsměv, myslím, číslo 1. Super praktické potvrzení. Další dotaz? Já bych měla dotaz. Ano? Jaké přání tě nejvíc překvapilo? Od těch seniorů. Jako, jestli mám být upřímná, tak mi asi před hodinou někdo řekl, že nějaký pán si přeje erotický zážitek. To jsem nečetla. Přemýšlím, že bych se toho... Teda jako ne já, ale... Že bych to zprostředkovala. Protože proč ne, že to je hezký, no, tak se chce ještě užít. Ale mně se líbí ty zážitky. Ty zážitky jsou prostě skvělý v tom, že ty lidi z toho fakt jako žijou, jo. Třeba ta Lída, ta má tu motorku doma nalepenou. A teď jsem za ní přijela, říkám, Lído, tak co letos? A ona, formule. A říkám, ale Lído, to vás jako může zabít. A ona, to nevadí, to bude hezká smrt. Takže oni ty lidi prostě jako chcou něco zažít. Jako to, že dostanou předplatný, je skvělý. To, že dostanou, velmi často jsou to sladkosti a plyšáci, chcou se s někým pomazlit, ale ty zážitky jsou prostě asi to nejvíc, protože z toho žijou fakt pak ještě dlouho, no. Tak asi tak Lída byla asi můj jako vrchol, no, si myslím, harlejářka. Tak nahoře nic, já to diskriminuju tak jako nevědomky, ten hořejší. Nechcete někdo se zeptat? Dotaz z hůry. Ne. Kde? Jo, tamhle, ano. Jestli se něco nepovedlo v rámci Ježíškových vnoučat, nějaký fuck up ve vnoučatech. No dneska se to úplně sesypalo. Sesypal se systém, protože se tam přihlásilo strašně moc lidí najednou, což je skvělý. Ale on to neustál, takže pak chodili takový ty maily, jakože, že byli lidi trošičku rozezlený, že tam měli jako někoho vybranýho a ono to všechno spadlo, ale ono tam bylo 15 tisíc lidí, kteří se najednou přihlásili a chtěli z těch 2 000 si vybrat toho svého dědu nebo babičku, tak jsme s tím tak trošku jako počítali. Tak asi to. A
já doufám, že se nic nepodělá, protože já se strašně jako bojím toho, že musí to prostě každý dostat, že jo. Když jsme v někom už zažehli tu naději, že po těch x letech mu někomu na něm záleží a teď půjde k tomu stromečku a ten dárek tam nebude, tak on už tomu nikdy v životě znova neuvěří. A to je starý člověk, pro kterého to třeba byla jedna z posledních nadějí. Takže já potřebuji, aby to dostali všichni, jo. Takže všichni koukejte tam jít a rozebrat si ty přání a přibývají pořád další a další. My jsme to zkoušeli zjišťovat a v Česku je zhruba 6 tisíc starých lidí, za kterýma už nikdo do domova nechodí a jsou úplně sami. Já jsem byla za jedním pánem v Humpolci a říkám, co byste si tak jako přál, a on mi říká, umřít. Mě v jednom roce odešla žena a přišla jsem o nohu. To bylo hrozný. Co takovému člověku chcete v tu chvíli říkat? Byla jsem v Telči a pán neměl žádný ani jednu nohu kvůli cukrovce a přál si rukavice, protože jak jezdí na vozíku, tak je strašně často prodírá. Tak si přál tak obyčejnou věc jako rukavice. A ty lidi jsou tak boží, že prostě najednou udělali transparentní účet a nebudou mu kupovat rukavice. Oni mu prostě koupí elektrický vozík, aby ty rukavice už neprodíral. A to jsou skvělé věci. A nebo, hele, ale to vám ještě musím říct, jo, to je totiž úplně nejlepší. Já jsem byla v té Telčině a teďka tam natáčím s nějakou paní, že jo, co by si tak přála a to. A ona mi říká, jo, mimochodem, její přítel, který ho tam našla, tak on chtěl vozík, ale ne pro sebe, ale pro ní, protože spolu nikdy nebyli na vycházce. A teď se s tou paní tak jako bavím, že jo, a ona žije z Horních Dubenek a to, a já říkám, to je super. A neznáte jako Josefa Junka, že můj děda je Josef Junek, nebo byl před 20 lety zemřel, byl to úžasný chlap. A ona na mě tak kouká a říká, to je můj strejda. Aha, takže já jsem normálně našla svoji pratetu, to je pecka. Takže jsme tam jeli s mladou hnedka se podívat, říkám, to je tvoje praprateta. A už máme novou kámošku, vzali jsme i mámu a máme novou rodinu. A vlastně ten děda, který nám strašně chybí, tak najednou v ní je a to je jako další přidaná hodnota. Takže já mám pratetu, to je super. Tak dáme poslední dotaz na Olgu, když tak nějak mávejte nebo řvěte, kdybych nereagoval, nahoru moc dobře nevidím. Ne, já jenom abych viděl. Tak jestli dotaz není, tak jenom já bych zase rozšířil slovník. Už máme Klusovu metodu tišení dětí dneska, si zapamatujete. Pak máme poslední Fuck Up Night, jsme, myslím, našli výraz TPčko, táhlý průser, to je to, když se něco sere dlouho, prostě je to hrozný, nepříjemný. Ale mně se líbil takzvaný LPčko, bych navrh, což je ten laskavý průser, třeba když spadne server, že tam je moc lidí, kteří to chtějí, je to vlastně jako hezký do jistý míry. Takže já navrhuji doplnit dnešní večer slovník LPčko, neboli laskavý průser, a už máme TPčko, to doufám taky dneska uslyšíme. Nevím, nechci předvídat, jak dobře se ten večer bude vyvíjet. Takže já tímto děkuju, Olgo, mockrát. Taky děkuju.